Ahoj, já vás dneska zdravím z kukuřičného bludiště. My jsme se dneska rozhodli, že konečně vyrazíme na nějaký prázdninový výlet. A vyrazili jsme právě do kukuřičního bludiště. Protože jsem zjistila, že spousta lidí vůbec neví, co to je a nikdy v kukuřičním bludišti nebyla ani o něm neslyšela, tak jsem si říkala, že vám to trošku ukážu. A uvidíme, jak dlouho budeme bloudit. Je akorát 10 hodin, měly tady být dvě bludiště, ale je tady jedno. Některé cesty jsou jakoby uzavřený, takže uvidíme. Je tady dětská hra, dospělácká hra, ale to vám třeba řeknu až za chvilku. Kukuřice je už krásně vysoká, myslím, že má tak 3 metry, takže opravdu nevidíme do sousedních uliček a je to super. Už bloudíme 45 minut a máme většinu písmen nalazených, letos je to prostě takový jednodušší bohužel, ale začalo vylízat slunko a strašně peče. Ráno, když jsme jeli, tak i poprchávalo, ale já jsem se dívala na radar, že snad by se to mělo tady severu Brna vyhnout. A teď teda se udělala modrá obloha a je strašný vedro. Co je, Vicky? Nevím, je to správná. Trošku se nemůžeme zhodnout u některých nápověd na správnou cestu, což je dospělácká hra. Jsou tam zeměpisné otázky. A fakt někdy si vůbec nejsem jistý správnou odpovědí, takže se dohadujeme, spekulujeme, ale nakonec to najdeme. Aha, takže konečně to začíná být zajímavý, protože my jsme prošli celým bludištěm a chybí nám dvě písmena. Takže si vydáváme na druhý kolo a jdeme bloudit pořádně. Já už jsem si říkala, že to je strašně rychlý tentokrát, protože jsou tam nápovědy na tu správnou cestu a že to je skoro až nudný, ale teď to teda začíná být zábava. Tak vidíme, jestli je najdeme. Jako jsme tady asi hodinu. Minule jsme bloudili 2,5 hodiny a neměli jsme všecko, takže některé boční cestičky jsme prostě vynechali, ty slepinu. Tak uvidíme, jdeme páprat. Našli jsme všechny písmenka a pokusili se vyluštit tenku. Nebudu vám říkat, abyste taky mohli přemýšlet. Kdybyste náhodou šli sem do bludiště, no a teď si jdeme vyzvednout odměnu, jak se dostaneme ven. Bloudili jsme asi hodinu a půl, hodinu tři čtvrtě a už jsme něco přes 3 kilometry. Nejkratší správná trasa má, myslím, že kolem kilometru psali, ale my jsme to prošli dvakrát, plus ty boční uličky a tak, takže ono se to nezdá, ale nasčítá se to. Počasí je příjemný a já už vidím vlaječku u vstupu, takže už půjdeme takhle na konci bludiště a docela jsme si to užili, ale v minulých letech musím říct, že to bylo takový napínavější. Bylo to těžší, rozhodně. Pojďme si říct pár užitečných informací ke kukuřičnímu bludišti. Když někomu řeknu, že jedeme do kukuřičního bludiště, tak si většinou představí, že někomu vlezeme do pole a tam prostě bloudíme mezi kukuřicí. Tyhle bludiště jsou ale speciálně vytvořený s takovýma vlastně zábavnýma hrama a to bloudění je předem promyšlený, takže ta kukuřice už je vysazená do tvaru toho bludiště, ty cesty jsou předem určený, takže se nikde neprodíráte, ty cesty jsou široký, takže tam projedete i s kočárkem a je to pohodlný, nemusíte tam nic kácet a nikde se brodit
vysokou trávou. Letos je teda v České republice 12 míst s kukuřičným bludištěm. Nejhůř jsou na tom asi jižní Čechy, který to mají trošku dál, ale můžete se podívat na jejich mapu na stránce kukuřičáci.cz a tam najdete všechna ta bludiště. V Brně jsou dokonce dvě letos, ale když jsme tam byli my, tak bohužel bylo otevřený jenom jedno. Kukuřici teda vysazují brzy z jara a když už je asi do výšky pasu, tak bludiště otvírají. My vždycky čekáme až na prázdniny, kdy ta kukuřice je opravdu vysoká, aby byla vyšší než člověk, aby jsme neviděli na ty ostatní cestičky a přijde nám to zábavnější. V září potom už je ta kukuřice zase taková trošku seschlejší, jak už začíná usychat, tak nám přijde, že jde vidět zase do těch okolních cest a že to není úplně ono. Ale pokud nestíháte přes prázdniny, tak určitě je fajn se vydat i takhle v září. Přes prázdniny bývá otevřeno od 9 do 20 hodin, ale záleží to samozřejmě na počasí, takže je určitě fajn sledovat jejich Facebook nebo Instagram, kde píšou, že třeba všechna bludiště jsou otevřena, nebo tam ráno napíšou, že některé bludiště jsou prozatím zavřený kvůli velkému dešti a bylo by tam třeba takový bahno, že byste nemohli procházet a že prostě otevřou buď později, nebo ten den bude úplně zavřeno, takže tam je fajn sledovat aktuální informace. Jak už jsem řekla, v bludištích se dá pohodlně projet s kočárkem, hodně tam teda ty miminka berou do nosítek, protože je to asi pohodlnější. Děti do 3 let neplatí nic, děti do 15 let platí 80 Kč vstupný a dospělí platí 100. Potom je tam nějaká výhodnější cena, 2 dospělí, 2 děti, to myslím, to druhý dítě jakoby vyjde na 10 Kč, ale to se můžete přesně podívat taky na webu. Jak se do každého bludiště dostanete, najdete taky na jejich webových stránkách. Můžu říct, že v Brně je spousta míst k zaparkování, takže pohodlně autem zaparkujete až u toho bludiště, kde je takový vyhrazený parkoviště. Pokud byste chtěli jet tramvají, taky se dostanete. Je to tam hned naproti zoologické zahrady. Takže super, když jste třeba z větší dálky, tak si můžete projít to bludiště a pak navštívit ještě zoo, kde samozřejmě je plno restaurací, stánku s občerstvením a tak. Takže si pak můžete dát i něco k jídlu, protože u toho samotného bludiště žádný stánek není, tam se nenajíte. Jediný, co můžete, tak si tam koupit nějaký suvenýr typu hrnek nebo tričko kukuřičáci. Takže to jo. Ale s jídlem nepočítejte, to si buď vezměte vlastní, nebo potom v té zoo. Ta zoo je opravdu kousek, jenom přejdete cestu a hned je tam takový boční vchod, kde teda myslím potřebujete elektronickou vstupenku, kterou si zakoupíte přes internet, anebo musíte se kousíček vrátit a projít hlavní bránou, kde si ty vstupenky koupíte. Co je teda cílem bloudění v kukuřičním bludišti? V minulých letech, když jsme tam byli, tak jsme byli nadšení, protože tam byly takhle, já vám to schválně ukazuju z dálky, protože tam máme vyplněný ty písmenka, tak tam byly dvě hry. Jedna takhle pro děti a jedna pro dospěláky. Ta dětská hra je vlastně o něco jednodušší a spočívá v tom, že máte po bludišti schované cedulky s písmenkama. Vždycky to písmenko má určitou barvu, je tam třeba červený proužek, a je tam R a je tam trojka. Takže vy víte, že v červeném řádku máte na třetí místo napsat písmenko R. A takhle bloudíte, hledáte všechny ty písmenka a až je všechny najdete, tak vám dají takhle 4 slova a vy z těch slov potom skládáte jakoby tu tajenku. Jsou to takové indicie, něco jako když třeba bylo pevnost Bojard, že jste měli indicie a museli jste uhodnout to slovo, který vlastně jakoby vám ty indicie napovídají. Když to děti neuhodnou, nic se neděje, ta paní ve stánku jim napoví a trošku je ještě nasměruje. Takže určitě je fajn je nechat trošku přemýšlet a trošku jako hádat samotný. V loni byla ještě takhle dospělácká hra. Nevím, jestli v ostatních bludištích to je, v tom Brně to nebylo právě. A tam jste měli po bludišti, kromě těch dětských cedulek, ještě poschovávané cedulky, kde byly písmenka jakoby barevně ukryty. Jako když máte test, jestli nejste barvoslepí, tak tam takhle bylo 8 tabulek a vy jste si ty písmenka zapsali a potom vlastně z nich jste měli za úkol složit jakoby
takhle 6 slov z těch 8 písmen, které jste našli, a když jste to dokázali, tak jste dostali taky nějakou odměnu. Plus tam ještě v minulých letech byly schované QR kódy, takže jste mohli hrát ještě hru na mobilu, kdy jste skenovali QR kódy a bylo vlastně úkol projít co nejrychleji tím bludištěm a co nejrychleji naskenovat ty QR kódy. Letos to tak není, letos je to trošku jinak. A ta dospělácká hra spočívala v tom, že to bludiště v Brně bylo zaměřené na zeměpis, jakože téma zpátky do školy, a byly tam teda vždycky ukázky, teda otázky ze zeměpisu. Třeba tam bylo, který jezero v České republice je největší. Teď tam byly 3 možnosti a u první možnosti třeba bylo cesta vpravo, pak cesta rovně a cesta vlevo. No a vy jste si typli tu odpověď, nebo když jste věděli tu správnou odpověď, tak správná odpověď byla i správná cesta. Ty další 2 cesty byly slepý, ale v těch slepých cestách taky byly schované písmenka pro děti, takže stejně jste tam museli jít. Nicméně nám teda přišlo, že jak vlastně to určovalo tu správnou cestu, občas jsme teda váhali, ale většinou jsme se jakoby trefili na tu správnou cestu, tak nám přišlo, že to je strašně jednoduchý. Že vždycky Vicky zaběhl do těch slepých uliček a vydal se tou správnou a nebylo to takový napínavý, jako třeba když byla mapa Česká republika. To bylo za nás úplně nejlepší bludiště, kde jsme bloudili 2,5 hodiny a byl fakt problém všecko najít, protože tam byly křižovatky o 5-6 cestách. A bylo to tenkrát perfektní. Tohle bludiště nám přišlo nenáročný, úplně ideální pro školkový děti, kdy fakt nejkratší cesta má kilometr a když chcete, tak to můžete projít. Pokud byste třeba nezvládali, tak nenašli všechny písmenka, snadno si je domyslíte, protože ty písmenka dávají dohromady slova a můžete těm dětem trošku napovědět. A myslím si, že ty malí děti to hodně baví. Vickyho to taky docela bavilo, ale my jsme byli zklamaní, protože jakoby ta dospělácká hra tam nebyla. Bylo to takový trošku nudný, řekla bych, pro ty starší. A byli jsme z toho trochu zklamaní. Já jsem jim potom psala i zpětnou vazbu, že v těch minulých letech nám to přišlo lepší o něco, že tady vlastně dospěláci jakoby nevíme, za co platili, že to dítě si to projde, ale pro ty dospělí tam žádný zážitek nebyl. Oni mě teda odpověděli docela mile a vstřícně musím říct, že vlastně to druhé bludiště, protože tam měly být 2 bludiště, takže ono to bylo poloviční, než v těch minulých letech nám přišlo. A napsali, že kvůli neschopnosti personálu brněnského prostě to druhé bludiště otevřený nebylo, ale ke konci srpna už by snad mělo, takže pokud se chcete vydat do Brna, tak konec srpna bude asi ideální, protože by měly být 2 bludiště provozu. Snad. Specialita všech bludišť je taky noční bloudění. Na tom jsme nikdy nebyli, takže nevím, jak přesně probíhá, ale je to prostě pod mě. Bývají tam i nějaký jakoby strašidelný postavy v maskách. Myslím, že jako nikde na vás nevybafávají, že by jako vás děsili, třeba pokud jdete s dětma, ale myslím, že jako jenom chodí tím bludištěm, jo? Že můžete narazit na někoho, kdo vypadá trošku strašidelně, ale to můžete vlastně i ve dne. Když potom teda úspěšně tím bludištěm projdete a nemusíte se bát, že byste se ztratili, protože na začátku toho bludiště a tím pádem i na konci je takový praporek, podle kterého se můžete orientovat. Navíc tady vám ty otázky ukazují správnou cestu, takže vy opravdu tím bludištěm krásně projdete a zase vylezete ven. My jsme ho šli 2x, jak už jste mohli vidět a nebo slyšet. A na konci toho bludiště za správně vyplněnou kartičku, kterou si můžete nechat, dostanete i takovejhle odznáček kukuřičáků, který si moc nechce zaostřit. Tak to si myslím, že je jako moc pěkný. Oproti třeba nějakým gumovým náramkům a takovým věcem, tak toho si můžou děti dát na batůžek třeba. A je to taková jako hezká malá odměna. Jinak časová náročnost celého toho bludiště, to záleží čistě na vás. Jak rychle půjdete, jak rychle najdete písmenka. My jsme tam byli asi 1,5 hodiny a kdyby jsme chtěli, tak jsme to prošli do hodiny. Kdyby jsme šli rychleji, kdyby mě nezdrželi 2 telefonáty pracovní, tak jsme to fakt asi měli jako projitý, ale my jsme se snažili co nejpomaleji, protože jsme viděli, že to letos není moc velký.
předchozích letech nám to určitě trvalo díl, ale oni mají i na stránkách vlastně u každého toho bludiště napsaný, kolik kilometrů má ta trasa a jaká je asi časová náročnost. Takže podle toho se můžete trošku zorientovat, když máte třeba malinký děti, víte, že tu trasu půjdete díl a podobně. No a jinak teda poblíž vlastně je ta zoo, potom je blízko i přehrada, takže můžete to třeba spojit s plavbou na parníku nebo se stavit na přehradě vykoupat, pokud bude fajn voda. A tak si myslím, že zrovna tady v té části Brna jako, že má co nabídnout takhle na ty výlety a i celodenní nějaká akce, pokud jdete z větší dálky, tak si to tam užijete. No a to už asi bude všechno, co bych takhle ke kukuřičnému bludišti řekla. Mělo by teda trvat minimálně do konce srpna, ale většinou jede ještě celý září podle počasí, podle toho, kdy budou sklízet. Takže máte dostatek času na to se tam vypravit a určitě najdete nějaké bludiště poblíž. Za nás je to fakt úplně jako super taková vždycky prázdninová akce a hrozně nás to baví, to bloudění. Tak doufám, že to pro vás byl fajn tip, že se vám video líbilo, jestli ano, tak budu ráda za like i za sledování, protože časem určitě ještě nějaký takový výletní tipy budou sem tam. Mějte se krásně, užijte si zbytek prázdnin a já se na vás budu těšit někdy příště u dalšího videa.